Wow. Tak rychle vlastně. Jo. Kurva. Jsem nechtěla, mě došel spít. Prosím, je tam gambling. No, mám pocit, že to asi nebude ten mod, ale nevím, no. Jo? No. Jo? Hovno. Ježiš, co to bylo? Nám soubrají nebo přidali prachy? Jo, ale bacha, jo, když... Může být tady smrt. Jo. Já nechci točit. No to ubral točit. prachy. Já nechci točit. Ještě si. Nám to ubírá 1000. Otazníky. Co to znamená? A jako, a kde se to objeví, nebo? Já nevím. Já mám to zkusit. Co jsou otazníky? Můžeš to zkusit, tak já to taky točila, že? Ale... Já se bojím, že dostanu to smrt, víš? Nebo dostaneš prachy, taky možná. Se bojím. Dobrý, co to je? Ona má... Aha. No, ty vole. Já to nechci točit, děcka, já to mrdám. Tak to je zaokrouhlený na 320. Prosím na smrt. Ne! To si děláš. Štěpa ožil! Aha. Jo, však. Štěpa, leave the chat. Vyloženě, no. Něco tam je. Co je? Ty pičo! Klavír. Klavír. Ne! Jo. Piča! Jsem pěla klavír. To mi došlo. A hodiny. Ne! Ani! Děkuju. Ne! Ani? Pronikám do prostora. A já že já... Ani! Ježiš. Děkuju. Jsem brala věc jenom. Ty pičo. Dej si rukama. Já taky. No. Nic, tak dobrý. Tak to je v pohodě. To není smrt, to není lepka. Tak je to v pohodě. Jo, ale jak jsem byla, že... Co se má postala? Já děkuju. Hoře nic nebylo. Ty kunda! Ari, hopla. To nic nebylo, vole. Jo, tak hrníček, vole, to má. Ani? Odskákej. Kurva. Ty pičo, to bylo těsný. Ne! Do prdele! Mauglinko. Ne! Marino, drž hubu! Nemůžu teď! Jo, já vím. Marino, zůstaň, prostě budeš tady. Bere tě, ne? Nevadí ti to? Kámo, ty jsi vzal do prdele. Hej, ne asi. Jak máš The Walking Dead, vole, stádo zombichů, tak to bylo stádo, trpaslíků, vyloženě.
Takový to stádo těch přeživších spíš, podle toho jejich počtu. Jako jo, ale reálně ještě to bys. Teď jsem ho vzala, kurva! Jo, ahoj, skutali se dolů, prosím, ustaníš mi tu práci. A rovno do díry, Ty pojď. jsi hodnej. To bylo snažší. Ne, ne! Ne! Chcem tu kouli? Nechcem kouli. On šel dolů, tak to tam necháme, kámo. Jak tam zajel? Dobrý den, lidičky, vítám vás u dnešního Vyjde nám smrt? Vyjde? Já doufám, že ne. Kam jestli chcípnu do... Ne, stůj. Jo! Jen 2000. Jen 2000, prostě budu. Kurva! No to prostě ta panenka je... Kamu, pojď se podívat, jak jsem zapadla, ale... Ona tam zapadla prostě. Dobře. Jak tam zapadla. Hezky. Dobrý? Jo. Kurva, ty prodaná, ty prostě se musíš vykutávat, že? Ty taky, Betty? A to na toto, vole. Ona tady tancuje. Kamo ta panenka, já to mrdám. Pojď sem, potřebuji si vybít slost. Jedna panenka vyjebaná, prostě. Co to bylo? Tohle. Já jsem šla jenom do kopce. Já už na ty koule seru. Kamo, já taky. Ježiši, kalamita! To já, on je nahoře, kámo, je utálý. On se proti mě rozběhl marshmallow. Počkej, kde to je? Ale někam letí. Ani. Zumřela. Piča ti jebu. Kamo, to je za štěstí dneska. Cestě to nemá cenu ubrat ani. Ona spadla dolů! Ale počkej, ona vyletí. Počkej, ona za chvíli vyletí, počkej. Už letí. Tam, pod tím dřevem. Pod tím mostíkem. Tam je zasekla. No, tady.